Fakt nekecám. Anomálie prolítla u tebe. Je to u tebe. Počkej chvilku, stůj. Řekni mi jméno, kdo stojí teďka po mé pravici. A tvoje jméno? Fakt, Kuba? Jo, děkujem. Aha. Lidi, každopádně evidentně je jasný, že tady něco je v celém baráku, jo. Mé jméno je Joe, vítejte zpět u dalšího nového vyšetřování. Dnes vyšetřujeme v obrovském obydleném domě, který je odhadem mezi 300 až 400 let starý. Lidé, kteří do mě žijí, chodí každý den od rána až do večera do velmi těžké práce. Stále je v domě něco pronásleduje. Slyší bouchání, kroky. Něco temného těmto lidem bere energii, nechce je nechat spát. My jsme přišli do tohohle domu, aby jsme zjistili, co se zde vyšetřování. Jsme dneska s Martinem na jednom případě tady v trestním baráku, nebo spíš ubytovně, kde tady kluci říkají, že tady cítí docela silnou, temnou nějakou energii, takže my jsme dneska přišli trošku prozkoumat a zjistit, co tady opravdu je, co by tady mohlo se vyskytovat, ale jde o to, že ty kluci jsou teďka vlastně ve svých pokojích, takže musíme být hodně obezřetní a potichu a v klidu, protože přišli z práce a odpočívají. Jo, ale zkusíme to projít a uvidíme. Aha. To je skalibrovaný. Že by? Já to dělám tohle. Mám. Dušil, že tady je co. A pochá, to může být tohle, jo. Ten drap? Jo. Něco to mi pasuje, jo. Co cítíš teď? Vrátili jsme se zpět do kuchyně a okamžitě jsme s Martinem cítili velmi zvláštní divnou energii. Řekneš mi tvoje jméno? Chceš pomoct převést na druhou stranu? Zablikej mi na tenhle ten přístroj, co je přede mnou teďka. Přijď k tomu přístroji a dotkni se ho. Jak se máš? Chci odpověď, jak se máš? Jestli chceš pomoct převést, tak se dotkni tamhleto přístroje, co přede mnou teďka. Řekneš mi, co se ti tady stalo? Ty jsi tady umřela? Přijď k tomu přístroji a zablikej víc, prosím. Nesi z toho energie.
zkus se dotknout toho přístroje, vem si z toho energii a já tě pošlu na druhou stranu za to. Zkus to. 66,3 teploto. Řekneš mi jméno, kdo stojí teďka po mé pravici? Řekni mi jméno, kdo stojí teďka po mé pravici. A tvoje jméno? Fakt, Kuba? Jo, děkujem. Já nevím. Můžeš to zopakovat? Ty teďka stojí za mnou? Stojí za mnou nebo ne? Co? Co? Už jsem otevřený. Co otevřený jsem? Co? Tam je došel. Pustili nás do jednoho pokoje, kde se projevuje opravdu hodně silná temná energie. Okamžiku, kdy jsem kročil do tohohle pokoje, okamžitě jsem cítil velmi temnou energii. Lidi, teď jsme v jednom pokoji, pustili nás do jednoho pokoje. A tady z tohohle pokoje, tady z toho rohu, kde byli cítit velmi silná divná energie, tak to zkusím tady se spojit. Dole se s námi spojila nějaká ženská, to, co jsem předtím říkal, že si myslím, že tam umřela nějaká paní v tom, dole v tom přízemí úplně. Takže teďka zkusím se s ní spojit přímo tady a uvidíme. Budu šeptat, nebudu moc řvát. Obrovská anomalie tady pro lidé kolem. Je tu něco? Fakt nekecová anomalie. Tak je, co už je další anomálie prolíká u tebe. Je to u tebe. Počkej chvilku, stůj. Wow. Stůj. Je, co u tebe. Lidi, teďka kolem Martina. Proč tam obrovská anomálie? Rozostře se mi dobře kamera. Rozostře se mi dobře kamera. A jako, uvidíme. Může přijít jednou přístroj a zablikat nám? Může přijít jednou přístroj a zablikat. A u tebe ta anomalá, tak chci vyzkoušet, jestli... Můžeš mi zablikat? Co se děje? U tebe? U tebe, něco bylo? Jo.
tebe. U tebe. Tuhle chvíli říká Martin, že se ho něco dotklo. Počkej. Tady je co bylo teďka nad tebou. Já se mi strašně rozostře kamera. Fabrika, opravdu? Jo, super. Řekneš mi, kdo s náma tady je? Kdo jsi? Co to řeklo? Řekneš mi, kdo jsi? Mám ji na kameře, jo? Mám ji na tyhle kameře, jo? Chycenou na noční kameře zatím. Se to strašně rozostřuje. To je toto spirit. Tvoje jméno to řekl. Chceš s námi komunikovat? Řekla. Kdo jsi? Řekneš mi tvé jméno. Tady. A kdo jsi? Já vím, a já tě zdravím, ahoj, vím, že víš moje jméno. A řekneš mi, kdo jsi? Chceš převést na druhou stranu? Můžeš mi to zopakovat, nerozuměl jsi někdy? To bylo co? Jsi tady, dobře, a řekneš mi tvé jméno? Proč ne? Já se ti nerozumím, ty jsi Sarak? Tvoje jméno je Sarak? Řekla to znova, Sarak. Ne, tak na to zapomeň, nevypadnu. Nevím, proč bych měl vypadnout. Proto to get out, kvůli paní. Co si děje? Vlastně ty. Co od nás potřebuješ? Chceš přelez na druhou stranu? Ano. Chceš přelez na druhou stranu, se ptám. Jestli ano, tak si k tomu přístroji, co tady je před námi, jednomu nebo druhému a rozdíl. Můžeš ty přístroje rozsvítit? Zkus mě chvíli točit, prosím to takhle. Nebych ti nejnic, jo? Jdu vidět? Jo. Můžeš ty přístroje rozsvítit? Lidi, každopádně evidentně je jasný, že tady něco je v celém baráku, jo. Myslím si teďka, že mi to řeklo jméno Sarah. Je to pořád ta paní, co se mi nabízel, že byste byli schopni převést na druhou stranu. Ale něco jí tady určitě, jsem si jistý, drží.
nevím co, jako určitě ten duch nebude mladý, jo. Jako z téhletý doby, myslím. Je to něco staršího. A tady v tomhletom pokoji byl nám propůjčený, abyste tady mohli zkusit trošku v klidu vyšetřovat. Prolítávají tady hodně velký, obrovský světelný anomálie. Takže já se zkusím ještě chvilku spojit přes ten spirit a uvidíme, co se povede. Co se děje? Co od nás potřebuješ? Můžeš nám říct, jak se jmenuješ? Znova. Potvrď nám, že tvé jméno je Sarah. A řekni nám tvé jméno. Vím, že jsi spirit. Zkus nahoru, aby to vyvěděl. Ale to lepší. Můžu přijít k tomuhle přístroji a rozblíkat ho. A rozblíkej tenhle ten přístroj. Proč ne? Přijď k tomuhle přístroji a ukaž mi. Ale jak kdyby něco bylo, bylo. Kde se schováváš? Tady nic. Nic mrtvo. Chceš přijít na druhou stranu? Víš, já vím. A chceš přijít na druhou stranu? Řekni mi tvé jméno. Angel, anděl. Dobře, děkuji. Přijď teďka ke mně. Víš tu ruku, co mám nataženou? Přijď ke mně. A ver si ze mě energii a přijď na druhou stranu. Ver si moji energii a přijď na druhou stranu. Ver si tady z tohohle, z toho přístroje a ode mě energii a přejdi na druhou stranu. Myslím si, že se nám povedlo nějakého ducha, nebo říkat kolik, nebo nějakého ducha převez na druhou stranu, ale ještě uděláme pro jistotu jednu věc. Spousta lidí se ptalo, jakým způsobem děláme očisty domů, jakým způsobem děláme očisty vlastně nás, tak tady teď držím v ruce vlastně Palo Santo, který odhání všechno zlý kolem nás. Teď zkusím se ještě, kontrolovat, jestli tady něco je. Ještě je s náma někdo? Zopakuješ, co jsi teďka řekl? Řekl jsem, kdo jsi? Pomoc mi. Dobře, pomůžu ti, ale řekni mi, kdo jsi. Kamerou, jedným mobilem, vlastně teď to držím v ruce, je kamera na naší točení. Točili jsme mobilem, ten mobil se prostě z ničeho nic totálně vybil. Koukejte, ne vybil, ale vypl.